Dobrý den, dnes tu máme novinku roku 2018, kterou jsou magnetické háčky do bivaku NGT. Jak vidíte, jsou velmi drobounké. Ovšem, na svou velikost jsou velmi, velmi silné. Magnet nejde z tohoto plíšku téměř oddělat. 100% udrží mokrou bundu, záleží už jenom na síle vašeho bivaku. Jistě to znáte, když máte bivak bez možnosti jakéhokoliv pověšení čehokoliv, že to prostě chybí. Tyhle háčky vyřeší problém. Děkuji vám za pozornost a jako vždy vše najdete na webu www.ngtfish.cz. Naschledanou a pět.